Divoké bylinky a jak často je užívat? To je dotaz, který se objevuje u nás velmi často a my na něj chceme dneska odpovědět. Mm-hmm. V první řadě děkujeme za to, že nám dotazy píšete, protože pro nás je to vždycky inspirace o tom promluvit, i když nám přijde, že to jasný, ale třeba když někdo zrovna začíná užívat bylinky, se s nima seznámí, tak samozřejmě má spousta asi otazníků. Mm-hmm. Možná by stálo za to říct, že většina lidí si spojuje divoké bylinky s nějakým léčivem, třeba v podobě tinktur, nebo třeba i různých čajů a tak dále, kde samozřejmě to působení těch bylinek je mnohem, mnohem více koncentrované, než v jaké podobě my předáváme tady ta doporučení, jak konzumovat divoké bylinky. Tedy v té nativní podobě, tak jak si je sebereme, nasbíráme a něco s nimi uvaříme. Mm-hmm. Takže vlastně pro nás je to tak, že vnímáme divoké bylinky, jako jsou například kopřiva, pampeliška, sedminkrásk a tak dále, jako zeleninu, listová zelenina, protože původně to asi tak kdysi bylo. Jak jsme ještě tolik neměli přebytek všech různých potravin, jak jsme tolik nepěstovali, jako pokud to teda tak bylo, jak je nám řečeno, tak lidi prostě putovali, různě se spírali potravu v přírodě a tam můžeme předpokládat, že se spírali v první řadě nějaké rostliny, listy, samozřejmě i plody, já myslím i kořeny určitě. Jsem tam třeba našli nějaký vajíčko nebo něco, ale jako převážně to byla rostlinná strava, která rostla divoce v přírodě. Mm-hmm. Ještě semínka taky je. Možná. Určitě, jo, semínka. A na to my vlastně dneska navazujeme, protože nám to jako dává smysl. Je jasný, že naše těla se postupně jako trošku přizpůsobí tomu životu, který dneska máme, ale ne v té rychlosti, jak ten život se mění. To vidíme v tom, jak dneska spousta lidí řeší nějaké zdravotní problémy nebo i psychické problémy, protože ten náš životní styl je dneska úplně jinak, než byl asi původně myšleno. Mm. A proto si myslím, že ty naše těla chtějí spíš tu původní potravu, což jsou ty divoké věci. Není to jenom kopřiva, pampeliška, ale dá se spírat z různých keřů, ze stromu. Štěpán zmínil semínka, to je teďka sezóna, kopřivová semínka, teďka myslím, že jsou všude už známe, ale jsou další divoká semínka, které můžete spírat a to je pro nás přirozený způsob stravování. Mm-hmm. Ta divoká strava, jak už jsme říkali, to je pro nás vlastně ta zelenina, kterou různě zpracováváme, dáváme ji buď to do smoothie nebo do různých jiných receptů, které připravujeme. A vlastně jde o to, že do těch receptů, do toho vaření putuje celá ta bylinka. Někdy jsou to ty kořeny, někdy jsou to, ale většinou jsou to právě ty listy. A to kouzlo v tom je, že je to opravdu ta synergie celého toho listu nebo celé té rostliny, když třeba vaříme třeba něco jak z listy, tak z kořeny. A ještě v porovnání třeba s těmi tinkturami, protože z toho právě pramení občas ta obava, jestli se můžu třeba předávkovat, tak si vemte, že máme nějakou nádobu s alkoholem a do té nádoby putuje buď to celá ta bylina, jak kořeny, listy, stonky, všechno. A je jich tam opravdu, opravdu hodně. A tak ten koncentrát právě z té určité byliny, jako třeba kopřiva nebo i pampeliška, tak je potom neuvěřitelně silný a dávkuje se většinou třeba jenom po kapkách. A nebo i ten čaj, který si z té byliny uděláme, tak také. Ta kvalita je trošičku pozměněná skrz tu horkou vodu, skrz to macerování a má potom vlastně takový úplně jinačí účinek, než když prostě s těmi bylinkami vaříme a děláme z nich prostě ty recepty, které už roky tady děláme. Takže tady bych vás chtěl ještě jednou pozvat, možná se v tomhle tom, pokud máte takovéto myšlenky, trošku uvolnit, ještě řekneme pár věcí k tomu, jak přeci jenom, když se dlouhodobě užívá třeba zelené smoothie, tak aby jsme přeci jenom má to sílu, tak aby to všechno proběhlo tak, jak má a abyste z toho měli opravdu radost. Mm-hmm. No konkrétně vlastně to znamená, že můžeme, když to považujeme za zeleninu, za
potravinu, tak můžeme vlastně dávkovat vyšší dávky, než když mluvíme o nějakých tinkturách a tak dále. Samozřejmě se ale i tak můžeme předávkovat, jo? To je tak, když teďka se stravuji už úplně konvenčně, to znamená rohlíky se zalámem a k obědu těstoviny s omáčkou a večeři ještě svíčková s knedlíkem, tak vlastně tvoje tělo není zvyklý na to, že dostane opravdu velký přísun minerálů a živin, enzymů, všeho, co divoké bylinky obsahují. A může to mít nějaký vedlejší účinky. Většinou to jsou teda detoxikační příznaky, protože to tělo najednou říká, aha, pozor, něco se mění, mám možnost tady vůbec reagovat, protože když se přece jenom stravujeme konvenčně, když tomu tak budeme říct, tak máme různý depa v tom těle, kde se to ukládá. Jako nemůžeme se tomu jako vyhnout dneska přes vodu, vzduch, prostě všechny potraviny, přes nějaký nábytek, oblečení, léky. Všechno, léky. Dostanou si ty látky do našeho těla, když nic s tím neděláme, tak tam zůstanou. Jako většina část toho prostě neodejde sama. Takže tělo je chytrý, ukládá to na nějakých místech, kde to nejmín škodí a najednou přijde zelený smoothie, dejme tomu. Obrovský přísun těch živin a spousta bylinek, která působí i detoxikačně, jako že podpoří tu odloučení těch látek. A když teďka od 0 na 120 dáte prostě 3x denně smoothie a to každý den, tak počítejte s tím, že nějaký efekt to bude mít, o kterém budete říct, ale tak jsem si to nemyslela. I když my si teda o tom myslíme, že je to super efekt, protože konečně to tělo reaguje. Ale může to být velmi nepříjemné. Jsou to třeba vyrážky, většinou něco se zažíváním a člověk si to úplně nepřeje. Ano. A tady je určitě započítat potřeba tu přechodovou fázi. Jak už Mila říkala, když začínáte, tak je potřeba si říct, OK, teďka začnu týden, dva, tři týdny opravdu s malým množstvím užívat třeba jednu nebo dvě bylinky. Ne, jako co všechno najdu, co poznám, tak naházím do mixéru nebo do pánvičky, nebo si z toho udělám něco jiného. A potom právě se člověk, když to udělá, tak jako pomalu a v souladu prostě se svým rytmem, se svým stavem taky, tak vidíme velmi krásný výsledky. I nám píšete, že prostě je to skvělý, že se začíná měnit myšlení najednou, samozřejmě trávení se začíná měnit. A i nějaká v té přechodové fázi, nějaká v uvozovkách krize se může vyskytnout, jako když najednou tělo řekne, OK, já teďka fakt vyčistím si třeba střevo, tak se může stát, že třeba tam proběhne nějaký průjem nebo chvilkové jako nadýmání. A tady je potřeba to přivítat, protože něco se začíná dít jiného. Ještě k tomu řeknu, než se podíváme dál, že když začneme například tomu střevu dodávat různé probiotické nástroje, jako je třeba vláknina, tak samozřejmě, pokud je to střevo v nějaké dysbióze, ta střevní flora, tak se to musí chvíli přeskládat. To nejde ze dne na den, to chvíli trvá. A když toto přestojíme, když to třeba i podpoříme nějakým, já nevím, nějakou vazebnou látkou, jako je třeba zeolit nebo chlorela, tak pak v podstatě může jít naše tělo dál odlehčené a už potom lépe a lépe čerpat z těch všech možných živin, které bylinky sebou přinášejí. O tom bychom vlastně mohli něco natáčet zvlášť, protože to je velké téma, ale o tom to dneska nebude, takže ale vlastně všechno to trošku jako souvisí, že jo? Tak je potřeba aspoň to zmínit tady. Ale dostaneme se zpátky na tu otázku, jak často vlastně bylinky užívat a jestli potřeba dělat nějaké pauzy nebo jsou nějaké rizika kolem toho. Takže, jak jsme řekli, pokud začínáte, tak začínejte pomalu. Jedna bylinka, dvě, pomalu prostě a sledovat, co to se mnou dělá. Menší dávky toho smoothie. Menší dávky, přesně tak. Nebo dá to do vařeného jídla, pokud jste na to zvyklí, že prostě jenom přidá to polívky, do kusích omáček, do nějakých zeleninových směsů a tak dále. A pak vlastně přirozeně
přijde třeba i ten moment, kdy si dáme nějakou pauzu. Ano. Protože to i u nás je často tak, že prostě chvíli máme na to náladu, chvíli všichni se na to těší, pak zase přijde moment, když si řekneme, hele, dneska smůj ne, radši si dáme nějakou kašičku, nebo většinou to tělo si řekne. Musím ale tady dodat, že tělo si řekne, pokud jste na tělo naladění, protože jinak je dost to přemožný, že jenom ty staré návyky se hlásí, kde je můj rohlík v nouze. O tom to není, jo. A nebo třeba přijde moment, že jo, jdu teďka ven, fakt jako ráno trhat a ten rohlík by byl rychlejší. Takže nemluvím tady o tom, že jsou nějaký výmluvy, ale spíš o tom, že opravdu cítí tu potřebu dneska si dát třeba něco jiného, nebo zpomalit v tom dávkování těch pilin. Ano. V té přechodové fázi právě se může stát to, že se přihlásí nějaký váš vnitřní sabotér a řekne, tohle to teďka nechci, vracím se zpátky, protože mi to nedělá dobře a tak dále. Ale pokud máte opravdu ten cíl a cítíte třeba první zlepšení a pak přijde nějaký propad, tak určitě vytrvejte, protože to je, je to zkouška. Je to zkouška, jestli to opravdu myslíte vážně. V té přechodové fázi se tohle z toho může stát. A pak vlastně, když se podíváme na dlouhodobé užívání, tak klidně je možný, že se to stupňuje, začneme od nuly trošku přidat, stupňuje, že sníme toho strašně moc. Buď to tam zůstane, anebo i to zase jde trošku dolů, protože to tělo vlastně mělo tu šanci se regenerovat, si dosytit všechny ty nedostatky, které tam byly. Buď pejsek, nebo nějaká pila dneska. Ale doufám, že nás slyšíte. A že vlastně, že jsme se doplnili všichni ty depa, nebo ne, depa, ale ty zásobárny. Úložiště, zásobárny. A pak třeba i to může být trošku mín, ale myslím, že dobrý prostě nestratit úplně kontakt s bylinkama a s tím návykem to používat v kuchyni. Určitě je to otázka několika týdnů, 2-3 týdny minimum. Klidně díl. Možná opravdu třeba ty 2 měsíce. Tak. Tady ještě bych pak tomu řekl, když potom se užívají ty bylinky dlouhodobě a třeba si řekneme, OK, zkusím řešit tady nějaký svůj jako problém, opravdu cíleně, dejme tomu kožní problémy, astma, únavu, tak opravdu to vydržet, co možná nejdýl, třeba vydržet, užít si, co možná nejdýl. A potom v té udržovací fázi, kdy už je nám dobře, tak je fajn dělat občas i cílené pauzy. Třeba 3 týdny užívání intenzivního a pak 1 týden pauza. Je to tak i podle doktora Klingharta, i se takhle pracuje s nějakým dlouhodobým užíváním třeba různých tinktur nebo vazebných látek, jako je chlorela, protože naše tělo si zvykne postupně na všechno. To je jeho obrovská síla, ale zvykne si i na ty dobré věci a pak je zpracovává mnohem rychleji, než dokáží rozvinout svůj potenciál. A když dlouhodobě právě užíváme něco, tak ono to ztrácí svou sílu. A ten týden té pauzy je úplně ideální na to, nechat to tělo trošku o samotě, aby zase vytvořilo nějakou svou vlastní sílu, své vlastní dovednosti. A potom můžeme zase začít po tom týdnu té pauzy zase dál. A právě nenastane tam ten proces toho, že jsme si zvykli a tělo tak jako ochablo a metabolizuje třeba tu chlorelu mnohem rychleji bez toho, aniž by prostě tam mohla udělat nějaký svůj benefit. Nebo to zelené smoothie, prostě to rychle zpracuje, my se vyprázdníme a vlastně necítíme nějaké jako stupňování toho našeho vývoje na cestě ke zdraví. Takže ta pauza také je výborná, ale jak už Mela říkala, prostě přijde většinou absolutně jako přirozeně, bez nějakých jako našich snah a počítání. Tak, to byli... A potom možná i v roce, jenom protože se nás také ptáte, jak to děláte v zimě a tak. V zimě taky jako dá se určitě užívat divokých bylin. Ale pokud třeba v tom chladnějším období cítíme, že potřebujeme více tepla nebo potřebujeme víc pít jako při sobě a něco jinačího k jídlu, tak to samozřejmě respektujeme a
není to tak časté. Potom v zimě jsou spíš kvašené věci na, na pořadu, anebo věci, které jsme si udělali a připravili přes, přes rok. Jako jsou pesta, nebo nějaké sušené bylinky. Takže i přes, ten, přes tu zimu to respektujeme, že je toho míň. A je to tak v pořádku. Připravujeme se potom na to jaro, kdy zase to všechno začne bujit a ty jarní bylinky mají neobyčejnou sílu. A i ta radost vlastně stoupá s tím, jak jsme třeba delší dobu toho měli málo a najednou tam vypučí první lístky a my už se na to těšíme. Takže vlastně i to je úplně přirozený, že jako jaro, léto, toho víc. Teďka na podzim taky ještě k tomu přijdu třeba semínka, plody a tak dále. Mm-hmm. A pak to jako postupně se může snížit v zimě. Dobrý, okay. Tak to byly naše tipy dneska kolem toho, jak vnímáme vlastně divoké bylinky a jak je užívat, jestli dělat pauzy mezi tím. Doufám, že pro vás to bylo zase užitečné. Napište nám své myšlenky kolem toho nebo i svoje návyky, jak to děláte vy, jestli taky cítíte třeba tu potřebu občas si dát pauzu, nebo jestli jste zatím vůbec na začátku ještě to neděláte, zajímá nás to a pomáhá nám to i vytvořit obsah, který opravdu je pro vás, který vám pomůže dál. Mm-hmm. A nebo můžete také video sdílet s lidmi, kteří si zrovna neví rady s tím, jak pracovat s divokými bylinkami. A třeba jim to také pomůže. Máte možná někoho ve svém okolí, komu by video neslo trošku více světla tady do toho. Tak jo, díky za komentář, za palec nahoru, za objednání si tady našeho kanálu a my se na vás budeme těšit zase příště. Čau, čau. Ahoj.